Nevím, já jsem to taky nebude pamatovat. Já vím, jenom jak jsme řešili, kolik vážím, jako nic víc. A to nebudu se ptát, kolik měřím. Hej, poslouchej. Já se to si tancovala. A já si vždycky takovou tendenci, že prostě, aby ten kluk měl prostě jednu nohu, prostě to jednou mezi mýma nohama, no, prostě ne. A on na mě. A já jsem jako půjčila v tance. Kolínko mezi nožkama, jo. Děsím do bíči, ty vole. A úplně, to bude... Já jsem na to mám říct, ne, ale jako řekla, ale prostě najednou prostě. A jak je to, kurva. Pomoc. Já fakt co jsem mu říkala, hej. Do bíči. Vyfotilo. Pomoc. Já to natáču. V jednu do domu. To už bylo tak velmi. Ne, on byl taky, ale na stračku, jako. Jo, na mojeho manželka, ale nemůžeš se ho půjčit. Ale jo. To už je zvyklá. A ten hejs tam taky seděl s tou svojí a ona. No to ty vole, tam ho zabila pohledem vody, co pro něj šla. Mně taky vole. A Ester taky, když mě viděla. Super, no. Hej. A úplně hez, pak začal vole kecat na lodi s tím dobře. Natáčím, hej, co říkáš. Hej, nevšímá, pomala. A hez mi pak takhle, říkala. Takhle byla ta, také ty řady, ne? Taky ten jeden způsob, tady seděl hez, tady seděl na fík. Tak já seděl tady, jsme začali tancovat tady, ale pak začala pomalu, mě chytl normálně. A jo, úplně šel jsem od takáš, úplně taky na druhou stranu od manželky.